teď by měl být, jak se to řekne, virva bubnu, nebo slavnostní fanfáry. Dobrý večer, srdečně vítám Alenu Kořikovou. Dobrý večer. Tak jo, děkuji, pomůžu. Jste hodná. Dobrý večer. Tady je ten František. Ano, tady je ten František Kořík. Sedněte si, vemte místo. Tak, drahí přátelé, jsem moc ráda, že jsme se sešli takhle v tom, jakože v klidném adventu. Všichni akcentují klidný, ale konečně v důsledku všichni žijí neklidně docela. Tak jsem si řekla, no, tak dám zdejším lidem nějaký dárek, možná některým dám nějaký dárek. A já sama sobě si dám nějaký dárek. A dám Aleně taky dárek. My s Alenou se známe asi 10, 12, 15 let. Možná přidej. No, a ona byla vlastně jeden z lidí, který, když jsem zakládala Strašnické divadlo, tak byla jeden z lidí, který nám přicházel neustále a dával nám najevo, jak nám drží palce. Taky u mých autorských jakoby, titulů, takže jsem jí velice vděčná za to, že mi držela palce a nám všem. Bohužel Strašnické divadlo je teď v jiné módu se pohybuje, jak jsme si mi představovali, ale prostě věci se mění a je to asi správné, jak je to. A teď je to takový otevřený, že vlastně nevím, co tam bude, protože ty odešly. No, ona tam je teď stagio na nějakých takových komerčnějších, jako bulvárních divadel. Ale tak prostě asi je to vývoj, takže, no, ale už jsme zase jinde. My jsme, naše společenství, nebo naše iniciativa, která se jmenuje Společně pro desítku, tak jsme vznikli vlastně v roce 2012, to znamená, že už přes sedm let se tady setkáváme nad různýma tématy a setkáváme se hlavně nad takovýma ožehavýma věcma, které desítku tlačí. Ono to začalo tím, že vlastně ty první aktivisté byli dost jakoby napjatý a nahněvaný na tu radnici, a takže jsme akcentovali jisté politické nedobré kroky a tak dále. No a pak se k tomu přidávaly různé jiné žánry a jiné podoby, a protože to už 6 let jako dělám já a protože to padlo na mě, tak já se pokouším střídat ty společensko-politické témata s kulturníma a uměleckýma tématy. No asi před 4 nebo 5 lety jsem vymyslela formát, který se jmenuje Je nám ctí a radostí. A teďkom vždycky čekám, že některý lidi tak jako zalapají podechu a prostě zaostří zrak a sluch a řeknou, vždyť je to gramaticky nesprávné. A já říkám, ano, je to, protože já jsem Slovenka a mně se to páčí. Takže je nám ctí a radostí, že můžeme tady přivítat Alenu Kořikovou a že si dneska můžeme povídat o spisovateli Františkovi Kořikovi, který žil na Třebešíně a který patří organicky do kultury České republiky 20. století a věřím, že s tou jeho literaturou při tom spektru diváctva jste oboznámeni možná víc než já, jakže teda mám ty střední školy jakoby slovenské, takže mnoho titulů pro mě jsou jakoby objevem a neustále mám radost, když něco jako nového objevím právě v těch textech. Takže pro začátek já to pojmu tak, jako aby jsme si řekli vlastně, kdo byl František Kořík, tak jenom tak jako spíš ilustračně jsem udělala takovou prezentaci, ale myslím si, že vám ani moc nového neřeknu. Takže odpuste, že sedím u toho, ale musím si to nějakým způsobem ovládat. Takže, tady vidíte krásné robátko. Ano, tak. Narozen v Uherském Brodě. Aha, to už tenkrát říkala a já jsem... To se stalo, to nevadí. To se stalo a já jsem... Já jenom, abychom to dál nešířili. Ano, super, takže já už to nemusím říct. Ne, ale ono je to hezký, protože Uherský Brod a Komenský a
A zajímavý je, že nejen v Uherském Brodě, že se narodil tatínek, ale jak se zjistilo i maminka. Ačkoliv tehdy se to nevědělo a zjistili to až na, při té svatbě, když se tam uvedlo místo narození. No. A v Uherském Hradišti pak chodil na gymnázium. Maturitu dělal už v Brně, ale tam chodil. A tam jsou strašně fajn lidi, pořád hezky na něho vzpomíná. Vůbec na Slovácku. Já jsem moc ráda, že jste hned a jako do toho vstoupila. Přesně takhle si to představuju. A vy, když budete mít i při čemkoliv otázku, tak klidně to zastavte. Já jsem chtěla jenom teďkom na... Já Hradiště znám, ale Brod neznám. Brod je trošku níž ještě k hranicím, nebo výš jako do středu, nebo... Vedle, blízko. Takže já ti to teďka nepovím. Není to tak jakoby zásadně od sebe, že by bylo jedno jako na severe Čech a druhé na jihu Moravy. Ne, dokonce lidi, co bydlejí v Brodě, tak třeba učitelky učejí v Hradišti a také jako je to blízko. Tak je. Takže narozen v Uherském Brodě a teď vlastně my jsme se sešli kvůli tomu, že tenhle ten rok slavíme 110. výročí narození Františka Kožíka. To znamená, v květnu jsme se sešli, slavili jsme přímo v ten samý den, kdy se narodil. 12. to bylo taky? 16. 16. května jsme se sešli a tam jsme to slavili a dneska slavíme vlastně konec toho výročného roku. Jak vidíte, krásné robátko. On měl sestru. Olinku, to je tady, a pak ještě o hodně let později se narodila Věruška. Tatínkovi, ochotnickýmu, divadelníkovi, tady. Dědeček můj. Dědeček. On byl velký sokol, to býval vždycky náčelníkem, ale on byl náčelníkem až později, protože jako soudní rada nesměl být v Sokole. Takže tam byl pod cizím jménem. Jako oni nesměli být organizovaní, aby to nezasahovalo do toho soudu, aby to nezasahovalo. A protože byl překládán z města do města, to taky bylo tak nějak v Rakousku-Uhersku, aby se někde neuchytili, neměli známí, tak byli překládaný pořád ty soudní radové. A takže on byl tajně v Sokole a hrál tam taky divadlo, Panda Dudák. A on byl jediný muž v souboru? To máte pravdu, ale on taky vedl ženský v Sokole. To byl jako hlavní cvičitel žen. Takže možná, že tady jsou jeho cvičení, že to je on. A to máte dobrou poznámku, to je fakt. A to nejkrásnější si s ním vybral. Takže tohle je babička, neboli ta jedna z těch krásavic, co tam jako k němu chodila vlastně na to cvičení. Mám, a na babičku máte nějaké vzpomínky? Babička byla výborná. Ono hlavně tam je to propojení, ta Morava. Protože babička byla z Telče, kde její tatínek, Havel se jmenoval, byl soudní rada v Telči. A ten mladý Kožík tam přišel na zaučení k soudu a tam poznal babičku. A můj tatínek do Telče strašně jezdil, o Telči psal Město šťastný hlásek pro ochotníky, telčský napsal divadelní hru, jen tak jakože to měl rád, tak to hráli na zámku a o rodičích, o jejich lásce Jezerní růže, jmenuje se to tak. Tam mám kamarádku a tatínkovou přítelkyni taky, takže ona mě může korigovat, protože to zná. Já bych jen řekla, vzpomeň tam, jak bylo to miminko hez, tak to byla vlastně jako reklama na takovou dětskou kašičku, takže se smála, že se už dostal vlastně do tisku jako mimino. Jasně. V kojeneckém věku začal být slavný. No jo. Takže tady jsou vlastně, když už měli jako Olinku, pak jste říkala, že měli ještě dál dítě. Věrušku, ale to tam není. Ta ještě tam není. Ona byla hodně mladší. To vypadá někde na Vyšehradě nebo někde. To asi bylo Brno spíš, já myslím. Takže tohle to je období kluk. Tady máme studenta, hezoučkého klučíka, šikovného, nadaného. Gymnázium jste říkala dělal? V Uherském Hradišti.
to tam myslím pak bude. A vaši stále bydleli teda, furt všichni bydleli v Brodě, ale on dojížděl do toho. Ne, ne, on se stěhoval, to pak byl Uherský Brod, pak byli v Kroměříži, kde chodil táta, to jsem dlouho nevěděla, do cvičné školy. A to mě vždycky říkalo, no to byla normální škola, neuměl mě vysvětlit, co to je cvičná škola. Až teprve pak jsem si někde přečetla, že to byly učitelky, které se na nich zaučovaly, na těch dětech. Říkalo se tomu cvičná škola a nádherně teď jsem našla, jak jsem něco ještě zase uklízela, tak od pana profesora Hurába, pana učitele Hurába z té základní školy, že on pak táta odešli do toho Hradiště a napsal panu učiteli, jak se mu daří a tak. On mu napsal tak krásný dopis, ale takovým rukopisem překrásným, že to je snad za rámeček dát, protože jak ještě psali krásně, neměli zkažený ten rukopis, teda já už jsem škrabal, ale teďka lidi vůbec neumějí psat, co jsou počítače. Takže všechno to, a on to tak písmenko co písmenko, a já jsem udělala strašnou radost, že jsem to dala. Já byla v divadle na Vinohradech jako dramaturg a tam je šéf celého provozu, jako ta budova, která je Hura a to je jeho vnuk. A ten z toho měl takovou radost, že dostal po dědečkovi úžasně napsaný dopis. No. A táta byl takovej, že udržoval s profesory, s učiteli neustále písemný styk, teda, protože měl rád dopisy, dostával rád dopisy, odpovídal na ně, takže měl vlastně jako takovou odezvu i u těch lidí, co měl rád čtenářskou, co knížkám říkají a uměl si vážit toho písemného přátelství. Tak, tak tady vám ukazuju vlastně rodinu, takže tam jsou stále vlastně ty dvě děti, tatínek, máma a tam nahoře jsou vlastně a tady už jsou i s tou Věruškou uprostřed je. Věruška, oni obě, Olinka, ta je vlevo, tak ta byla lékařka, vzala si lékaře, ta prostřední byla taky lékařka, Věruška a vzala si Dražila taky lékaře, to byl sportovní lékař a žili v Brně. Takže to zázemí vlastně jednoznačně ty mladé lidi vlastně motivovalo k vzdělávání. Takže... A tohle je krásný, já jsem to trošku naznačila. V Uherském Hradišti, v tom gymnáziu, založili tři mušketýry a jsou čtyři, což je fakt. Táta byl D'Artagnan a to je drželo celý život, to přátelství. Samozřejmě každý žil někde jinde, ale byli neustále propojení a tak dá se říct, že si pomáhali. Tam jeden z nich, myslím teďka, že ten nahoře, což byl Athos, nebo je to tak? A to Kamilo? Sportos Arabis, já vím, ale já teď nevím přesně, který to je. Oni pak jednou udělali fotku, že byli takhle jako spolu. Táta je tady vpravo. A to byl, že velice se zúčastnil odboje, pak ho Němci zavřeli, dali do koncentráku, pak jeho bratra. A bylo zajímavé, že jejich otec se šel udat na gestapo, že vlastně všechno organizoval on, že jsou v tom nevině, takže už měli jít na smrt, tak pak je nechali v tom koncentráku a vrátili se. Mm-hmm. A ten tatínek se pak taky vrátil. Mm-hmm. A to jsou nějaké konkrétní osoby, které by mohly jakoby ty jména znát? No, jmenoval se Čáp, ale možná v tom Brně byl známý, nebo v tom odboji se o tom mluvilo, jako o této situaci. Ale tam jako, se proto, protože na ty vedlejší fotografii jsou pánové. Ne, no to jsou pánové Oldřich Nový, Záhorský a táta, když hráli tenis. A tady mě mrzí a tu fotku jsem ztratila. Byl neznámý člověk a někdo to takhle ustřih, že to potřeboval mít takhle. Tak to se ztratilo. No, a byl to hezky, protože to byli čtyři lidi, ale to jako někdo jiný, hráli tenis společně. A možná, že skočím, teda, jestli dovolíš, klidně, tak s Oldřichem Novým bylo to přátelství a táta pak psal jako Žalman nebo Adam, jako pseudonymy a založili operetu s Oldřichem Novým. Ještě jeden byl spoluautor tátův
a psali jako novodobý operety, Oldřich Nový je uváděl. On byl tatínek textař, který a psal vlastně i hudbu, teda psal písničky, texty hodně písničkám, že jo, pod tím jménem Josef Žalman, Jan. Jiří Žalman. Jiří. A to je jedno prostě pod tím. Protože on, když studoval práva, tak taky se nehodilo, aby dělal operetu a aby psal texty. Takže vlastně to psal jako pod pseudonym. I jako herec vystupoval pod tím pseudonym. No právě, že on vystudoval. A to je, ano, tady to je, že současně studoval práva a konzervatoř hereckou a režijní. Nějaký rok měl na filozofické fakultě a to je jeho spoluautor těch operet. Napsali taky nějakou, Polách se jmenovala, napsali taky divadelní hru spolu, nebo víc těch divadelních her. A to bylo tehdy, že byl ředitel divadla v Brně, státního divadla v Brně, či to tehdy bylo státní divadlo asi, a on je dal dohromady, že řekl, že Polách je autor taky a táta taky autor, že vlastně Polák by mohl psat ty příběhy, táta ty dialogy a ty texty písní a že by mohly být jako fajn dvojice autorská, což se povedlo a dělali operetu, dělali s velkou zábavou. A se chci zeptat, a počel na práva, když ho to moc nebavilo? On ty práva nějak začal, samozřejmě v tom hrál roli tatínek, který byl solidní právník taky, takže a vlastně co to byl? Ano, tatínek jeho nevěsty byl taky právník, takže tak nějak šel na ty práva a k tomu dával, no taky nastoupil u soudu jako čekatel, nebo chvilku byl u soudu, ale současně pak dostal nabídku v rozhlase a stal se v rozhlase redaktorem, hlasatelem, tam se vysílalo. Další, no. Já jsem chtěla jenom ten pan Polák, ten měl potom nějakou historii solovou dál, ne? On taky psal a pro rozhlas, ale tam byla hlavně strašná tragédie, protože měl jednu dceru, která už byla tehdy, když byli v Brně, a začala pracovat tak nějak, si myslel, že aby nebyla v Brně, když byly ty nálety, tak pracovala na kraji Brna, a zrovna tam to dostal zásah a ona chudák zahynula. To byla jako velká rodina, samozřejmě tragédie, že ta dcera zahynula během bombardování. No, takže tady jsou obrázky právě z těch hereckých, dramaturgických vlastně, libretistických časů, že? Tady mámu, to je maminka, která byla Švabíková, tak jí táta poznal na konzervatoři, hrál s ní dokonce v nějakých takových těch študáckých představeních. A máma měla sestru Jarmilu Švabíkovou, ta asi o pár let teda starší, 5-6 let. A ta byla na konzervatoři, takže maminka tak jako za ní, že na konzervatoř, pak máma, pak teta šla do Olomouce, tak máma šla taky do Olomouce, taková starší sestra, která na ní dohlížela. A Jarmila Švabíková, ta pak byla u Voskovce Wericha velice dlouhá léta, jako jedna z hereček, držela tu partu Osvobozeného divadla a vzala si pak Josefa Gruse, což byl herec Národního divadla a textař, a Kristiána napsal a hrál ve filmech a třeba jen pro ten dnešní den je jeho písnička. No a tady je s Mirkem Homolou, což byl tátův přítel, takže máma a Mirek Homola jako herec hráli v městských divadlech spolu. Tak tady je vlastně informace o tom rozhlasovém období. Tam asi je třeba se tady, Tomáš, taky o tom se můžeme zmínit. Vysílali Esperanto, táta, máma a Leraus, který byl kolega mámin ve státním divadle v Brně. A tam asi bych zmínila toho Christobala Kolona, protože
táta měl rád určitý výzvy, nakonec největšího spěrotu byla výzva Evropského klubu románu, bo román, a on během několika měsíců to napsal a vyhrál první cenu. A ten největší spěrotu pořád vlastně něco znamená, taková, myslím, hezká četba, trochu romantická. A toho Kolona taky na nějakou výzvu napsal do rozhlasu a to je zařazeno mezi nějakých několik her, které patří ke klasickým hrám rozhlasu, jako základ rozhlasových her. Tehdy, Zlatého fondu Českého rozhlasu, tak to říká Řehčí, ano, je to tak. A já musím říct za sebe, že vlastně to, když jsem to poslouchala jako dítě, protože jednou za čas pustili vlastně na Slovensku něco v českém jazyku. A potom jsem se dostala vlastně v 20 do Česka a pak jsem se zase opětovně jako měla štěstí, že na Vltavě to vysílali. Tak pro mě to byla výborná jako takový podnět k tomu, protože já mám strašně ráda rozhlasovou tvorbu, takže já jsem taky napsala několik rozhlasových her, ale to není důležité. Důležité je, že jak udělá spisovatel a dokáže spisovatel udělat něco tak, aby vy jste vlastně, když sedíte u toho rádia, ty věci viděli. Jo? Tak to přesně on dokázal a ten Kolon, ten se vlastně několika nastudováních byl a ta poslední, nebo lépe řečeno taková ta nejvíce uváděná verze, to je z těch 50. nebo 60. let? Já bych řekl z 50. No, kdy no. To vlastně zaznamenali. Má to takový jako krásný patos. No, jako... Jo, ten v tom já, Eduard Kohout. No. Velmi doporučuji. No. Táta byl vychovaný, E.F. Burian založil nějaký, snad voiceband tomu říkal, kdy skupina mladých lidí se k němu připojila, máma i táta, a recitovali vlastně slovem, recitací vyjadřovali všechny hudební nálady a takový jako zvláštní druh recitace, který by pro nás byl nepřirozený, ale určitě to bylo umění a zajímavý a tehdy právě v tom Kolonovi to bylo dost používaný, protože to Bezdíček režíroval a přímo tehdy se ještě nenatáčely věci, takže nastoupili ve studiu a vysílalo se to přímo a táta vzpomínával, že když volá námořník, tedy země, tak to běžel až nahoru někde na stadioně a tam z věže volal to země, takže tam ho zase chytala nějaký mikrofon, že to bylo takový dobrodružný. Pak se to vysílalo několikrát, přeložený do ciziny to bylo. Oni vůbec, Evropa tím rozhlasem byla propojená hodně, že si posílali ty rozhlasové hry. To Esperanto je záležitost už jakoby tak jako ne všeobecně známá, ale v tom období právě vlastně po první válce ta tendence jakoby vytvořit nějaký univerzální jazyk, aby se vlastně lidi domluvili, aby už konečně přestali spolu válčit. No a to vlastně tady jakoby vlastně on probojovával ještě s nějakýma lidma, že jo? No ale hlavně to jsme měli v Praze 10, pana Karena, který... Ano, o tom jsme taky dělali, bože. A právě v tom vlastně jakoby oni potom, tyhle ty autoři, i psali své díla přímo jako v těch textech, nebo byly překládány do toho esperanta, že? A prý to ještě existuje. Ano, existuje klub esperantistů, já jich vždycky zvu, ale nevím, oni jsou nějaká buď uzavřená skupina, nebo jsou to už starší lidi, kteří už nemají energie někam chodit, nebo tak. Nicméně minule jsme měli Margit Turkovou, která vlastně jako ona o tom esperantu v podstatě v našich podmínkách zná všechno ví. To je paní, která má přes 80 let, ale nesmírně taková invenční a prostě jsme se dověděli plno věcí. Ale protože žije mimo Prahu někde za Kolínem až, tak není, tak se mi zvala, ale bohužel teď v zimě nechce chodit nějak extravem.
No, takže vlastně právě oni tam měli jednu sekci, která jako se věnovala právě to je až tady, jako, přímo jako rozhlasová stanice. Jo? Jako, oni vytvořili tu skupinu Trakt, která právě se zabývala interpretací literatury a poezie právě jakoby ve esperantu. A ta si říkala Verda Stácio, jak to tam máme psáno. No, a součástí té skupiny byla teda i maminka vaše. Jo. Jo. A vrátíme se teda tady k té manžel krásné herečky. Vy jste už sice začala mamince něco povídat, ale jako určitě je mnoho víc toho, co o ní říct. Já se přiznávám, i když jsem jednu dobu fungovala jako dramaturg filmu pro pamětníky, ona spíš byla divadelní herečka. Ano, několik filmů dělala, ne tolik. Jo. No a ještě, vy jste říkala, že ona hrála teda u Vysovce, ona, máma byla vysloveně naivka. Tam jako v Brně, ty Olomouci, tak i v Brně byla velice jako slibná naivka, čistota, průzračnost, kvapilí miloval jako pampelišku a byla to naivní a pak, já nevím, třeba hrála i s Hegerem Mahulenu, Radusa Mahulena ze Jarovou hru, takže co měla Dorotku v Brně, Dorotku ve Švandově, v Lucerně, Haničku, to vím, že to mě trápila, že doma mě zpívala Lásko Bože, lásko, kde tě lidi já beru. Takže mama neuměla vůbec zpívat. Všechno jsem musela naučit, jako nadřít. A vím, že mě zlobila, proto zpívala trošku falešně a že mě to zlobila, takže mě strašně ráda to recitovala, no, teda zpívala. No a s tátou měli svatbu, oni spolu chodili v Brně, na konzervatoři, pak dál. Táta v té mobilizační noci šel teda narukoval a ještě ho poslali, nebo pro auto s autem jel do Brna pro něco a potkali na ulici a tak jako si řekli, že se vezmou, že neví, co je čeká, co bude dál, a takže měli takovou rychlou vojenskou svatbu. A přišla domů maminka a řekla, tak jsem vdaná. No. A tohle je, myslím, fotka, kdy táta sloužil a měla svatbu moje teta teda s Grusem. A on tam byl ve vojenském na té svatbě přítomný a to byla ta fotka, taková fotka k tomu. A tady v nějaký roli, no, tak a asi vypadá. A v dalším období maminka, to bylo nějak za války, když teda táta měl z toho rozhlasu brněnského a z divadla, protože dostal jakési varování, že je na seznamu v gestapu, tak aby odešel, tak se stěhoval do Prahy, kde mu pomáhali obstarat místo, pak v rozhlase a byli domluvený. Existoval jakýsi Němec, Balucký se jmenoval Brně, který mnoha lidem Čechů pomohl, a tak taky tátovi zničil tu kartu na gestapu a pak se mu svědčilo a další lidi, že vlastně pomáhal, protože jinak ho chtěli normálně odsoudit smrti, no. Takže do toho bylo tak zamotáno víc lidí a táta se stěhoval do Brna, maminka teda ukončila angažmá v Brně, ale hostovala v Národním divadle, snažila se dostat do divadla, jenomže pak jsem přišla na svět já v 41. A maminka nehrála, vypadla z toho, ale potom byla v divadle v Urany, pak v divadle na Vinohradech, pak chvilku v městských divadlech, ale vlastně ta její největší kariéra byla, když byla mladá, jako naivka v Brně. Tam jako něco znamenalo. No a pak ještě nechtěla se úplně vzdát, opustit to herecký řemeslo, tak odešla do Hradce Králové, kde měla hezký role, jako
zralá žena a, no, a tak to skončilo. Což myslím těžce nesla, protože by ještě hrála divadlo. Já se zeptám ještě takhle, jako vy jako divadelnice, asi máte potřebu se nějak té práci jakoby vracet a existuje nějaká, nevím, tenkrát nebylo to takové, že by se všechno natáčelo na video, ale určitě nějaké fotografie z představení jsou, nebo nějaký soupis nějakých jako rolí a tak dále. Nechystáte nějakou monografii o ně? Já myslím, že to zase nezajímá lidi tolik. Já musím být reálná velice, protože toho vyšlo hodně. Zase ona nebyla tak známá, aby se o ní lidi zajímali takhle. Táta napsal vzpomínky na ta léta, kde se jí o mámě zmiňuje, jak hrála tak, ale já vím, že jsem třeba chtěla o Josefu Grusovi napsat, měla jsem fotografie, byla to přece jenom známější postava než maminka, teta k tomu jako herečka Osvobozeného divadla, ale pak nakonec o to nebyl tak zájem, že jsme to tak stáhli. No. No já vím jenom jedno, že když to neudělají ty nejbližší, ty, co je znali a milovali, pak už se to prostě nedozví další generace. Já teď je ale strašně hezký, že dělá divadelní ústav, dělá a je to, na to se můžete podívat, je to na internetu jako osobnosti v divadelním světě 20. století. České. A dělají to velice dobře ty lidi, protože mě právě kontaktovala doktorka Petišková, která psala tátu, mámu, tetu, strýčka, tak jako to vzala všechno, takže jsme to dávali dohromady. Jako slovníkové heslo, ale je to na stránku, je to k tomu všechny role. Je to strašně dobrý, to neříkám, že teda naše rodina v tom je, ale dá se tam najít strašně, koho člověk chce. Něco by dali už z minula i knižně, ale teď to mají na tom internetu. Myslíš, ale jenom, že mě klame paměť, ale pamatuju, že jsem tou maminku viděl u Vericha, teda ano, respektive ano. V divadle ABC. To máš pravdu, no. A mám dojem, že mimo nádobím Jore. Ale ty jsi chytrý a pamatuješ, že jinak on je rozhlasový pracovník, pan Sedláček a můj spolužák, takže. A že dělala, co známe z filmu s Květou Fialovou, tu tornádovou, mám dojem. Ne. Ona dělala se Zázvorkovou. Berich ji tehdy vzal, když no. Pak už nebyla v divadle. Ona totiž moje maminka, protože jsem se zmínila, že byla naivka, tak divadle na Vinohradech, když se to začalo dělit, že se oddělil Ornest do městských divadel pražských, komorní divadlo a divadlo Československé armády tam vzniklo. A maminka si myslela, a táta jí to pak taky poradila, pak ho to mrzelo, že vlastně na tom velkém jevišti zůstane mladá déle. A že tam může hrála kněžnu třeba v Lucerně tehdy, jako z těch známějších rolí. Jenomže když tam zůstala v tom armádním divadle, tak hrála, no nebyl to typ, aby chodila s těma puškama, tam se strašně střílelo, hráli vojenské věci, partizáni, já nevím, kremelský oroj taky, já nevím, pak Žižka, že jo, rohát Žižka, tyhle věci, ale pro mámu tam vlastně nebyly role, navíc nechtěla chodit na nějaké školení, protože tehdy radši jela ven, nebo začala budovat chalupu a prostě neúčastnila se toho policie. To bylo opravdu armádní divadlo, čili oni snad měli i uniformy, takový ty vyšší, co měli v tom divadle jako režisér nebo tak, tak ty chodili v uniformě a bylo to takový. Takže tato trochu zvorala, kdežto teta byla chytřejší a ta šla do městských divadel, kde pak strašně dlouho hrála. No, a jak se dostala? No ano, a Berichy, když právě vlastně byla vyhozena trochu z toho divadla, tak Berichy z toho armády, teda divadlo čase armády, tak Berichy podal
pomocnou ruku a vzal ji k sobě do divadla. A kde hrála ze zázvor, hrála si ve dvou věcech a ze zázvorkou alternovala Buffalo Bilku. Aha, jo, jo, jo. Takhle, ano, ale to jsi hodný, že jsi to připomněl. Takže nebudovala socialismus, budovala chalupu, tudíž, no, ne, tak když to bylo jinak. Nebylo to přesně. Ale dělala, což teď je na Vinohradech, udělali výstavu, že právě divadlo Čase armády, mělo se to přestavovat, že tam mělo být i jiný průčelí a nějaký samopaly a takový, že tam jsou dokonce návrhy a oni dělali odznak zdatnosti. Tyršův odznak zdatnosti, nebo to se ještě nemenovalo Tyršův, to byl vlastně odznak zdatnosti, takže i maminka běhala a skákala a je tam fotka Švorcová a Hegerlíková a teď vím, že táta, protože on byl sportovně založený, takže jí fandil, aby udělala ten čas, takže jí nutil nějak, aby zaběhla správný čas a dostala to, protože tak, no, tak taková legrátka. Dobře. Tady jsou ty, to, co jsme mluvili o tom, no, tak, taky jsme mluvili vlastně o té širší rodině, tady právě jsou i ten strýček a ten strýček. Mirek Homola. Mirek Homola byl tátův kamarád, bydlel u nás za rohem, jeho dcer to byl herec, toho možná znáte později, Hustisiáka s Lipským dělal a jo, jako dobrý v různých filmech hrál, hezkej mužskej. A ten má dceru, Daničku Homolovou, herečku, s kterou se doteďka stýkám a ta má svoji skupinu, zájezdovku, s kterou jezdí a hraje. Takže tady na tomhletom moři nebo na nějakém moře, no, to je pan Homola? To je pan Homola s tetou, ale oni jezdili společně, to náhodou, tahle ta fotka se uchovala, to je hezká. Tady si je vlastně a tohle je jeho svatba Josef Grus, Švabíková, teta Jarmila, obě maminky a máma a táta. Takže nebýt umělec, narodit se do takovéhle rodiny, to je náročné. Vy jste měla i sourozence? Ne, ne. No, právě. Já jsem byla jediná Čeka rozbudu. Nějaký technicky jakoby založený kluk, který by prostě měl jako jít šlépěji, to by bylo asi náročné, kdyby nechtěl, že jo? No jo, no, to, já byla jedináček a rozmazovaný jedináček. A je tady psací stroj ještě. Tatínek psal na psacím stroji, velice jako do toho mlátil, pořád vlastně všechno přepisoval. No, ale největšího spěru tu psal rukou, ještě to jako dřív psal rukou. To je zachovaný a měl krásný písmo. A teď to, tohle to je už vlastně z Třebešína, ne? No, je to možný. On to měl stejně zařízený, on byl takový konzervativní, že vlastně se všechno zařizovalo v obrazy a stejně. Ale mrzí mě, že to nedokázal, teda asi by to dokázal, kdyby jsme my uměli s tím počítačem pracovat, protože on neustále to přepisoval, on si dělal výpisky rukou, pak to přepsal na stroji, pak si to rozložil po koberci, dával to dohromady, pak to přepsal, pak něco doplnil a zase to přepsal. Vlastně by mu to strašně ušetřilo tu práci, kdyby ten počítač, kdyby si to vyhodil, smazal, začlenil. No jo, ale my jsme to tehdy neuměli. Jemu se říkalo, někdo mu to říkal, že by měl, ale já no, nedokázal. Je to určitě jako pomoc velká, ale jak se říká, že tak jak počítač je jako oheň, že je velice dobrý pomocník, ale velice špatný pán. Takže tu hru, kterou jsme u nás měli rád, já jsem musela napsat do 10 dnů, protože moje dcera tam dělala akorát nějakou práci do školy, takže se rozhodla, že to tam bude se na tom hrát. A když jsem přišla k tomu, tak jsem zjistila, že už v podstatě žádný text tam nemám, takže jsem musela začít od znova. Sakra. No, takže ono, jako říkám,
A když psal toho posledního zpěvu ručně, tak to si taky takhle prostříhala. Ne, ne, to já jsem spíš mluvila, když dělala takový, třeba Josefa Mánesa, držíte v ruce, tam, kde měl, že musel přečíst, ale přečíst něco, doplnit to z historií, s lidma se bavil, pak zase ještě objevil něco jiného. On teda nevím, jak to úplně, ale dokázal to, že vlastně ty materiály mu nevadilo mít v té francouzštině nebo v němčině, takže to klidně dával z toho dohromady a to si právě vypisoval, překládal a tam vlastně ten Pierrot je vidět, že to je v jednom psaný a spíš až teprve později, kdy mu přišly další materiály, tak zjistil, že to je trochu jinak, třeba historicky. Původně se domníval, že jak to bylo, že otec je Čech a matka je francouzská. Pak teprve zjistil, že to je opačně, takže vlastně to musel přeměňovat. A ještě další věci k tomu pak přicházely, co nastudoval, tak to pak doplnil v dalším vydání. No, měl vlastně k Francouzsku jakoby blízký vztah. Potom následně ještě víc, že jo? A tohle to byla vlastně první jeho taková jako práce, která byla viditelná a s tou prorazila a od toho času se vlastně jakoby neustále další a další tituly jako tohohle charakteru jako životopisný romány ho lákaly, ale vím, že pro něho bylo těžký, že když se řekne tatínek teda, tak každý připomene největšího Spierotu. A jeho to mrzí, protože to psal vlastně v takovém jednom tahu a daleko větší práci, třeba několik let pracoval na Mánesovi, Čermákovi, Tyrš a daleko víc tomu věnoval. A že vždycky lidi hodně připomenou toho největšího Spierota. No, to je dáno i tím, že to bylo vlastně sfilmováno v období, kdy už jistá generace vlastně jako to znala z knížek a jistá generace to ještě jenom jakoby vnímala, začínala vnímat. Tudíž já právě jsem měla ambici, jsem přivezl svého kamaráda Vladimíra Javorského, kterého znáte vlastně z toho filmového, lépe řečeno televizního zpracování. To byl Německo, Česko, Francouzský. Ano, Francouzovi tam nebyli, byl to hlavně německý, ty to platili a ty si určovali, jak to chtějí. A ty to chtěli jako velkofilm pro televizi, nevím. To bylo takové jako pro ten... Výborný režisér Baladia, ale ty Němci si to tak určili. Otec s tím neměl nic společného. Nicméně, ale to bylo tak, že to bylo vlastně těsně před revolucí a tím, jak v 89. vlastně jsme se věnovali jako jiným tématům, tak tady tahle, aspoň Vlado mi to takhle jako líčil, že jako strašně moc práce do toho dali, ale že ten efekt, který od toho očekávali, nebyl takový. No, on tam byl výborný. Byl Turba, dělal ty pantomimy a ty byly opravdu výborně postavený, že člověk věřil, že se to muselo lidem líbit, protože jinak, když se tak udělá ta pantomima dnes, tak jestli je to tak přitažlivý, ale on to uměl hrozně ctivou Turba udělat výborně. A u těch Pierrotů bylo asi 25 vydání v cizině překládaný. A já jsem se snažila najít nejstarší vydání, ale tohle asi není nejstarší. No, je to jedno ze starších. No, to je tam ty máš citaci toho... Ano, to je ten prolog. No. Ten prolog. A to mě mnoho herců říká, že je vlastně, jako když se seznámíme, že je to přivedlo k divadlu. Toto tam nahoře. Já jsem debiro, že to je jako tak oslovilo, že to chtěli jako se věnovat. Čtete si to, ale přečteme si to na, jako nahlas. Alenko. Musí být ty. Tak jo, no, já ze svojí češtinou. Do ordinace doktora Ricorda vstoupil jednoho listopadového večera roku 1840 hubený černě odděný muž. Lékař si právě prohlížel zajímavého návštěvníka,
jeho vysoké čelo, bledou tvář, úzké rty. Jste nemocen, pane? Ano, doktore. Myslím, že smrtelně. Co je vám? Jsem smutný, melancholický. Trpím a nevím proč. Trápím se, srdce mě bolí. Bojím se lidí, sebe, nemohu spát. To není smrtelné. Vím o léku pro vás. Jaký je to lék? Lék, který vás z toho všeho uzdraví. Běžte se podívat do divadla na Debiro a... Bledý muž se uklonil a smutně řekl. Já jsem Debiro, pane doktore. No tak ono... Vyznívá to tak, že vlastně jako... Z toho trvalého, z té trvalé deprese života se vždycky musíme nějak zvednout k nějaké činnosti, k práci, k výchově dětí, nějaké tvorbě, jo? Abychom, když už teda zase nemůžeme, tak do toho spadli a už bylo teda konec. No. No, ale pro tu knihu jako je zajímavé to, že je neustále skutečně čtená, neustále vydávaná, neustále adaptovaná. Já vím, že jsou adaptace i pro divadlo. A jistě víte, že v Kolíně existuje festival pantomimy a... Ještě existuje. No, no, no. A to v podstatě vzniklo taky jako na podnět toho, že teda váš otec promluvil tady o tomhletom zajímavém člověku. Jinak by se asi ty naši lidi o tom extra moc nedověděli. No ne, ježiš, mě teďka vypadlo. Jo, a napsal právě o Debirovi, hodně o tom studoval, byl to pracovník tamnějšího muzea, který věnoval i částečně Debirovi, ježiš, Švehla se jmenoval. Myslíte v Kolíně? V Kolíně. On se s tátou byli přátelé, to se nějak nešli rivalsky proti sobě, protože táta udělal ten román, kdy se on to měl být založený na tom Poznání. No a ten to tam taky pomáhá organizovat. Ale ty dramatizace divadelní kdysi udělal otec pro divadlo v Ostravě, kde to hrál Šimánek, pan Tau, který se věnoval pantomimě, dokonce ji vyučoval na Damu. Takže ten byl výborný, pak se to hrálo v Kolíně, pak to dělali jiný dramatizace. Teď se to hrálo taky Mladý Boleslavy, myslím. Někdo dělal nějak, myslím, režisér Kek, manžel tý Kubařovi, která tančí. Takže ten udělal dramatizaci. A pak je hezký, že ve Zlíně byla s písničkama a hezká dramatizace, což dělal můj synovec, který je od prostý moravský větve tam jako a je tam ředitelem ve Zlínském divadle a to bylo docela hezké. To je skvělé, takže další a další generace. A zpíval tam známý zpěvák. No nechte to být, jak jsem to bavil. Pokud si vzpomenete. No, takže tady máme, že další portréty. A já jsem udělala takovou věc ještě předtím, jak jste přišla, že jsem tady publiku rozdala knihy a každý má nějaký titul a tak bych udělala to, že kdo má zrovna Karla IV., tak jestli nám z něho něco přečte. Máte někdo Karla IV.? Ne, nikdo. Tak ten zrovna nemáme, toho zrovna nemáme. No tak. Karel IV. Pořád vychází, to je zajímavé, že o to je ten zájem a myslela jsem, že větší ohlas bude mít ten Tyrš, jako, který bral jako svůj závazek k tomu sokolství, který byl v rodině, a... ale ono to právě pak bylo, že to bylo 87, pak se to překrylo, nejdřív to nemohlo být, že ho nechtěli vydat. A... No, tak teda, když nemáme Karla IV., tak
Alenko, vy už jste u toho byla, když Karla IV. Vydával a psal. Máte nějakou zkušenost reálnou? No tak samozřejmě k tomu Karlovi IV. To měl jako taky, on měl vždycky takový nějaký závazky, protože on psal rád životopisní romány, zajímala ho to ta česká společnost a měl možná, že už dneska tak, co se nenosí, to vlastenectví, výchova čtenářů, estetika, morálka, jako to, co byly hodnoty dnes už trochu opomíjené, tak vždycky chtěl nějakou tou figurou, co český národ dokázal, jaké osobnosti se tady zrodily. No. Což máme tam Komenského, toho má někdo? Taky ne? Ne. To je zajímavé teda. Takže věnec Vavřínovi. Ten vyšel jenom jednou. No Čermák je zajímavý, protože to bral otec jako Josef Mánes, ten strašný jeho úděl a bída a zrovna tehdy to národnostní povědomí a celý tyto dramatické věci, kdežto Jaroslav Čermák získal svou slávu ve světě, byl i tam ctěnej, měl peníze, měl známý lidi ve světě, měl daleko větší rozhled než ten Josef Mánes. Tam je hezký s tím Čermákem, protože on konec svého života spojil s Bretaní. A tam byl dokonce dům, kde žil, takže když otec přijel do Bretaně, tak mu někdo říkal, my máme tady nějaký obraz Čermákův, no samozřejmě pak to nebyl Čermák, byl to někdo jiný. Ale jako tak trošku někdo tušil, že tam nějaký Čermák ještě existoval. A vždy on hlavně s velkou část svého života na té Balkáně nebyl, ne? No to byl takový dobrodružný typ, nebyl tam tak dlouho, ale byl v Černé hoře a bojoval na straně Černohorců, se nějaký bitev dokonce účastnil a maloval je krásně. To jsem právě netušila, že byl v Bretani. No, v Roskofu. A znal Corbiera pravděpodobně, Žluté lásky básníka Corbiera, že asi se mohli znát, no tak asi, že to bylo ve stejné době. A ještě pomáhal Viktoru Igovi, vezl nějaký na lodi, protože on jezdil na lodi Čermák, tak na Plachetnici, tak nějaký tajný spisy tam převážel, když měl. Viktor Hugo byl ve vyhnanství. To je zajímavá postava. Já mám ráda ty jeho Černohorky. No. Ano, a byla jsem v Černé hoře a dívala jsem se, takhle tam se prodávají pohlednice. Nikde není napsaný, že teda ty portréty jsou Čermáka. Normálně se prodávají. No a on tam dožil, nebo on se vrátil sem do Česka? Nevím, kde umřel, ale ne, tam nebyl Britán. Jestli v Paříži, teďka to bych kecala, to jsem. No, jak jste říkala, Mánes, Čermák, no, další malička je Braunerová, ale tu snad už někdo má, ne? Ne. Já k tomu jenom řeknu tak, ještě. Tak, Větrného mlýna se jmenuje ta kniž. No, a mám ji doma. Ale ten ji nemáme. Já nevím, co potom mít ten... Já jenom řeknu, že tu Braunerovou... Že jsem chtěla, aby ji vydali, protože to byla hrozně zajímavá ženská, teda jak malířka, tak hlavně ilustrátorka knížek, nebo jak se starala, aby ty knížky dobře vycházely, nebo jak za Prahu bojovala. Nakonec i ty její přátelé byly zajímavý a přes Mrštíka, já nevím, to Zejera, tak, ale já jsem chtěla, aby to vydali a oni mě řekli, no ale dvoudílnej román nikdo nečte už dneska, to tolik stránek a tolik stránek, bo já tady mám děkuji. Nemáte. Já právě, že nemáte. Ty se žurná, děkuji. A tak jsem se z takového furianství řekla, no tak já to dám do jednoho dílu. Jako ať to vydá a tak jsem se snažila to seškrtat a aby to vyšlo v jednom díle a co myslím, že
jsem si dala strašně záležet, aby to bylo její obrazy, její grafiky a portréty všech lidí, s kterými se ona setkávala. A to bylo moc zajímavé dávat dohromady. No. Takže to vyšlo, to vyšlo jako na křídle větrného mlýna. No, já to nic tam vlastně, kromě úvodu a seškrtání a hlavně ten materiál, to mě šlo, tam jsou strašně krásné její obrázky. Jo. Takže jdeme dál, ani fanfáry pro krále tady někdo nemá. To vyšlo, fanfáry pro krále mě oslovil, existuje jméno Malevič, to asi neznáte, ale to je Rus. Ten Malíš? Ne, Rus, který se věnoval hlavně Čapkovi, opravdu pečlivě a snažil se, aby to vycházelo v Rusku. A jeho žena překládala a přeložila taky ty fanfáry pro krále, toho Eduarda Vojana. A jemu se podařilo, že to v Rusku vyšlo v nějakém soukromém nakladatelství, získal tam peníze, získal tady od ministerstva, takže to vydali. Jemu jsem teda se snažila dát ty materiály fotografické toho Vojana. Je to takový hezký, je to fazduce. Tak máme toho Cervantese. Tak se už někdo ozvěte, kdo ty knihy máte. Nikomu se nechce číst, přece. Ale jo, ono by se chtělo, že máme tyto tituly tady. Hele, pane knihovníku, vy jste nám přinesl knížek, ale už jsme už asi u 10. titulu, ani jeden z nich nemáme tady. Takže, Miláček národa, taky nemáme toho díla. Taky ne. To bylo, ten Tyl byl v televizi jako dvoudílný taky film, docela hezky udělaný, nemýlil se Price, to právě. Takže, tady jsou ještě další tituly, ale my máme... Já jsem se hledala, jsem odpoledne, to mám podepsan. Jo, on měl rád, on taky ve spojitosti se mnou a tak nějak to psal od roku 42 nebo tak, tak to psal, pak to odložil a pak se znovu k tomu vrátil. Je to nový, on to jenom začal. A vy jste svoji dala chápu, tohle máš na představu. Je to hezký. Nenašla jsem to výbor normálně, sice jsem ho nevolila. Aha. A znám jste Lutra? Asi jo, ne. To byl auto mechanika Diabla. No jistě, ale jistě. A můžeme to teda Ježiš, obecně to takhle jako mluvit o tom? No můžeme, ano. A tatínek byl spolužák, on taky nech se narodil 10 a byl taky ano. Právník z Uherského Hradiště. Ale to je hezký. Takže takový klon. To je hezký. A vy s tím Petrem? Jsem vdaná. Ano? Do dneška. A on byl hodně mladší Petr, takže vy jste taky hodně mladší. No, Petr byl mladší inši, asi o půl roku. Je. To byl strašně fajn. A jsou zajímavosti, že jsem si tuhle na něho vzpomněla zrovna. Na Petra. Něco kvůli autu jsem si říkala. A my jsme byli i na té chatě vaší nad Vltavou. Jo. To bylo ano, a jenom, že to se pak prodalo, když se kupovalo na Třebešíně, takže se potřebovali všechny peníze, takže to se prodalo. Aha. Tak dámy prominou. Ano, my si pak můžeme ještě říct. Takže u toho seznamu jsme nevzpomenuli Vrchlického. To byla poslední knížka. Ano, a tu mám určitě tady. Nebudu číst. Nebudete číst. To je škoda, že nebudete číst. Ale... Já bych z toho přečetla ten konec, tadyhle úplně poslední. Vy máte taky Vrchlické. Jo, to je super. A můžu říct, Kamilo, tvoji úlohu, teda, že jsi tomu pomohla velice v té poslední knížce. Jo, a Ondra, no. A syn, protože tatínek už byl velice špatný, jo, ho bolely nohy a nemohl tak docházet. A bavili se spolu o Vrchlickým, že to potřebuje hodně materiálu. A Kamila a její syn Ondra byli takový, že nosili
otci všechny možné knížky podle seznamu, podle toho, jak Vrchlického, tak o něm. A velice se teda zasloužili, že táta napsal v kolika? 90? Tak kolik to bylo tehdy, když to psal. To bylo hodně, no. A nevím, pro mě byl furt mladý. No, takže to pak napsal. Je to poslední knížka. Je tu poslední knížku a že ji dokázal udělat, protože oni opravdu obětavě ty materiály tam k němu dotahali. Teda říkal, ztrácí náladu, musí psát. No, to je pravda, ano, protože on potřeboval. Se léčil vlastně tím, no, tak bych řekla, že to... Tak začneme vlastně to poslední, to čtení začneme poslední knihou. Ano. Tak budeme rádi, když ten konec úplně, protože to, co napsal o Vrchlickém, platí tedy taky o tomto spisovateli. Rozdal mnoho lásky. Všechna srdce, která obdaroval, si nechala vzpomínku na něho jako nejcennější dar. Byla to především srdce žen. Takže bych řekla, že to Alenka potvrdí. Ano, potvrdím, ano. A jo, že vlastně na něho, já myslím, že on taky... Na něho ženy brali. Protože no tak, byl krásnej. To taky, ale já myslím, že nikomu neublížil. Že vlastně i těm ženám dal vždycky určitou naději do života. Ne, nešlo ani o ten vztah, jakože si tak věřili sobě, nebo dokázal se vžít do té povahy, že taky. Tak asi. No, tak aby jsme aspoň něco z těch knížek přečetli, z toho máme se, vy jste se docela jako intenzivně tam prohrabával v těch jednotlivých kapitolách. Nepřečtete něco? Prosím. Ne, když někdo nemůžeme trápit. Tak ale... pan Sedláček, to je rozhlasák, ten by tam přečíst. Co? A já tě ráda uslyším. Ale já tě ráda uslyším. Ale pán má svoji vlastní knížku, vy máte Mánesa. Já můj buče. Ne, vy máte co? Já mám taky svoje knížky. Ale vy máte teďko svoji? Ne, bylo by, hele, já bych ráda, aby jsi slyšel. Možná, že se pak osmělí, tak začněte. No problém je, že já nemám brejle. Už je nesu, jistě máš stejně jako z čeho, já. Z čeho číst? Já myslím, že jo. Tak vy budete číst ne? Z čeho? No to skoro budu číst. Šavle a píseň. A to je? Překvapení, co? To je o smyšlené postavě, kterou Kožík vlastně vytvořil na Slovácku a všichni tomu začali věřit a je to hejtman Jan Šarovec. To je krásný jméno Šarovec, to existuje na Slovácku. A ta tvrz vlastně se jmenuje Hluk. Ano, já to znám. A ty to znám. Hluk a ta existovala a všichni tomu začali na tom Slovácku tak věřit, že když ten román vyšel, tak vlastně ty lidi se dali dohromady a tu tvrz opravili. A... Opravdu, to padalo, bylo strašný a oni tam chodili, dokonce se předháněli a dali to dohromady. Krásně, čili teď je tam velký sál, já nevím, sklepení a všechno a muzeum a knihovna tam byla a že to existuje. A táta napsal divadelní hru pro tamnější ochotníky, hejtman Čarovec, který ještě nedávno hráli s písničkama velice hezky, to znovu nastudovali a hrál se to i v profesionálním divadle, pak napsal knížku a pak přišli další a to byly Čejkovice, který měli templářský, zase templářskou tvrz. A že by taky něco chtěli, tak on jim taky něco myslel, taky to dali dohromady, ale tam už pomáhalo Svaz mládeže nebo něco takového, že to trošku ten starosta byl tím, kteří to brali přes to. No a taky tam napsal hru a mám to na, a přečti nám kousek, je to očistila se. Bubny ohlásili příchod temných událostí. Kristus s apoštoly vešel do zahrady vyznačené několika stromy. Náměstí pozorovalo nezvyklý výjev takřka bez dechu. Matouš Jastřebík s Jankem a ostatními hlučany se protlačili co nejblíž mohli a snažili se dohlédnout Jakubovi na tvář. K
Kristus se modlil. Náhle k němu přistoupil zarostlý apoštol, dal mu tvář na tvář. Jidáš, zašumělo to v obecenstvu. Francek, zašeptal Jadek. Přešlo rychle kupředu. Zbrojnoši dovedli Krista k Pilátovi, jehož představoval bratr Timotej. Umýval si ruce na znamení, že nemá se smrtí, pod níž volali v pozadí neviditelní farizejové nic společného. A pak přišla nejdramatičtější scéna celé hry. Přibití na kříž a jeho vztyčení. Pevněji, pevněji, bručal Jakub, když ho zbrojnoši vázali na kříž a tloufy přitom natřevo kladivem, aby vznikl dojem úderu na hřeby. Firmin přidal při poslední zkoušce ještě 4 muže z městské stráže, aby kříž nekolísal a aby ho v bytě vztyčili. Bude to ještě dlouhý, ale je to hezký jazyk. Děkujeme. Jsi hodný, že jsi to připomněl, to není můj. To tady skládejte na ty. No. Dobrý prýlady. Takže co, osmělíte se teďka? Já vám přečtu tady blázně živý Bůh. Našla jsem si tak stránku 95, Sabina. Hrála toho dne se zvláštním pocitem. Těšilo ji, jako vždy, že se může proměňovat v ženu s jinou povahou i odlišné tváře. Chyběla jí však lhostejnost, kterou si jindy dodávala odvahy a přibyla podivuhodného studu. Snad proto, že diváci dnes pro ní nebyli neznámým velkým zvířetem o 100 očí. Octli se mezi nimi ti, o nichž věděla, a kteří věděli o ní. Lidé ze zámku si prý přáli vidět hru, v níž by vystoupila žena. Postavilo je to do výsluní zájmu. Vnímala skoro tělesně, jak se na ní lepí pohledy, když zhrnovala z ramene rukáv a lákala nedůvtipného Petříčka do komory. Nebyla v ní jen chtěná svůdnost. Pohyby i hlas podbarvoval výraz opovržení. Bylo možné jej přičítat slovům, jimiž se musí obnažovat lidem, kteří to po ní chtějí, či konečně mužům, kteří něčemu tak jednoduchému podléhají. Dodávalo jí to drsného půvabu a lákavosti, protože tak prozrazovala zásobu zkušeností a vědomost o lásce, zahrnující v sobě všechnu mužskou touhu a probouzející se zvědavost. Ještě kousek? To je prostě, ve Francii se to odehrává vlastně skupina herců, kteří hrajou před těma boháčema. Ona byla chudá, že jo, pak se dala těm hercům a putovali, to byli ty potulní herci, že jo. Je zajímavé, že vlastně pan Kožík, on jak vlastně to divadlo studoval a miloval, tak on ho dává skoro do každé knížky. A já jsem si tady vybrala z knížky, která je úplně jakoby zdánlivě úplně odinut. To je kniha o Hančilovi, že? Hanč a Verbata. No, byl film a teď se to má zase točit. Ale, no, ale poslouchejte na tohle. V sále hostince se neskončila cvičební hodina, a když se ještě neskončila cvičební hodina, když se oponou na jeviště už rozestavil Buchar před své herce a začal zkoušku. Tak pojďte, dneska třetí jednání. Ta zpráva, že margrabě Gero pobil slovanská knížata, to na vás zapůsobí. Vysvětloval hloučku ochotníků, kteří většinou měli ještě v rukou opsané texty svých roli. Pozval si je jako hosty, nic netušili a on je dal povraždit. Dál pak znamení Hančilovi. Ten jediný už uměl úlohu naspamět. Ve své důvěře k němu vykročil Ve své důvěře k němu vkročili a za to tryskala jejich krev. Padli zbyti všichni, mladí i staří. A není v Luticích teď plemene, jež by nezbylo a jež by nebylo bez hlavy, bez vůdců. Vrbata
představoval polanského kněze Čedraga. Rozpáhl paže. Čas pomsty, čas boje. Nejen padlé mstí, ale taky o života vlastní svobodu zápasit. Géro, zabil si nám napřed knížata, teď nás chce zahubit. Otroctví vás čeká v naší vlastní zemi a pak vyhlazení, neboť věžte, prohlédněte. Géro chystá boj do vyhlazení, srazit se musíme. Přišla chvíle velkého boje. Bohumil se dostal do zápalu. Dobře věděl, co se ve slovech z dávnověku říká a co říká ten text dnešku. Proč Buchar hru vybral a co má divákům tlumočit. Brávo, řekl ticho Buchar, výborně. Chlapci, který před chvílí skončili cvičení, oblékli se, obklopili jeviště, nahlíželi pod oponu a začali tleskat. Jděte raději domů, dobrácký je Karel Buchar. Přijďte, až bude představení a přiveďte rodiče. Děti odcházeli. Vrbata ujišťoval. Přijde celá Jelenice i s okolím, všude se o představení mluví. Raději jazyk za zuby, měnil Buchar. Ještě by nám to mohli zakázat a to by byla škoda. Takže vlastně on ty divadelní motivy asi jako byly zásadní. Snažil se to vždycky, ano, snažil se to tam dostat. Tak ještě nějaká knižka? Já tady ale taky nemám brýle. Já mám učit taky, ale třeba vám budou špatní. No zkusím. Já mám silný. Dobrý, já si to přesně. No, dobrý. Okno do deště. Prší už 3 dny. Vzduchem proniká vlhkost. Černé stružky protékají ulicemi. Lidé chodí se zvíženými límci a všichni jako nemocní. První červencové dny, prázdniny, začínají slzami. Tete klečí doma za oknem. Nevidí, jak se dež spouští do ulice a znovu omývá dlažbu. Dívá se jen na několik trstů před sebe na okenní sklo a na kapky, které tam víte odhodí. Teď. Malé hluché zazvonění a po průsvitné ploše skla se rozlévá šedobílá krupěj, stéká dolů, štěpí se na několik pramenků, spojuje se s jinými kapkami, rozvětuje se a mění. Je to jako palma. Na chvíli si přenesen na korálový ostrůvek pod štíhlý kmen, přicházejí černoši a hrají tjudu, tjudu, než palma pohne listy a rozteče se do průvodné kaňky. No, hezný. Děkuji vám, pojď dobrý video. Za 200 korun. No, tak kdo se přidá ještě? Ještě jenom k tomu prstínku. To táta nějak, on psal rád pro děti a má moc hezky pro menší děti a pro větší a takhle. A ten prstýnek psal trochu podle maminky, protože ona byla z takové chudé rodiny brněnský, tam jenom žila sama maminka, měla 3 dcery a že táta s ní byl někdy, a to tam snad je, jakože na procházce a koupil kaštany. A maminka nevěděla, že se to musí rozloupnout a začala to jíst taky s tou tadou šutkou. Takže to tam je a některý jiný takový motivy, který tam jsou. Tak vás dva nepřesvědčím? Já myslím, že to ztrácí pak dynamiku ten večer, protože teď, jak se to jako předuší tím čtením, tak tady paní tak hezky vypráví, tím se to jako ztrácí ta dynamika toho večera. No. Já bych taky přesně poslouchala. No ale aby měla Galena co komentovat, nebo aby jsme jí dávali vlastně jakési takové jako přihrávky, tak je vždycky se tou knihou vlastně... Mě by třeba zajímalo, co jste podědila po tatínkovi. No já jsem podědila samozřejmě to divadlo. To je základ, ale protože maminka herečka, teta herečka, strejček, táta hrál. Hrálo se mě loutkový divadlo, když jsem byla malá, to za války, tam jsem, a to si nevím, no už se o tom tak povídalo, že si myslím, že si to pamatuju, ale asi ne, ale tam byl Heger,
který hrál Fabiánová, ta hrála Čerta vždycky, Bezdíček byl režisér, Kalaš, hudební skladatel, hrál na klavír. No prostě dali se Filipovský, dali se herecký děti dohromady a hrálo se jim Loutkový divadlo, takže tam to někde začalo. A maminka, teta, strýček, všichni hráli divadlo tam. No. A takže mě to zůstalo, herečkou jsem nechtěla být, takže jsem dělala dramaturgii a celý život. No. Takhle. A s tátou jsme se bavívali o hrách a dokonce jsem ho pak dramaturgovala, když psal hry, dvě napsal pro Otáčivé hlediště v Krumlově, kde já byla v jeho českém divadle tehdy, takže to bylo takový hezký, že jsme spolu spolupracovali. Vy jste pak jste nebyla jeho prvním kritikem někdy? No, byla a mám to, byla, protože jak, jako přece jenom tatínek chtěl psát ty divadelní hry a byl problém, že on toho tolik věděl, že vždycky měl pocit, že musí všechno, jako to zázemí zobrazit divákům, aby věděli, kde se nachází, o čem to je, jaký jsou ty figury. A to proto divadlo trošku nejde tolik popisného. No. Takže ano, tam jsme se bavili a bylo mě to vždycky tak jako líto, jak mu to mám říct. To byl problém. Ale pak mě ovlivnil hodně táta, že sportovně. On opravdu hrál, nebo měl rád atletiku a to bylo, že jako závodil sám, hrál fotbal, měl pocit, že to sportování patří k životu, samozřejmě Sokolové, protože táta měl rád ty slety a pak vítal znovu, když se sled obnovil. Takže vedl mě ke sportu, ano. Já jsem hrála basket a tu atletiku taky a rychlobruslení, a tak jsem nevěděla, co by dřív. A nechtěla jsem, aby se táta někdy koukal, čili on třeba zápasy sledoval za sloupem, abych to nevěděla, tak byl někde schovaný. No, tak to jo, tím mě hodně ovlivnil. Tak jako, o tom Zátopkovi, jak by. A máš pravdu, ano. A že samozřejmě to jeho sportování vedlo ho k Zátopkovi, že pak o něm psal, byl s ním na soustředění na Slovensku, a pak on má takovou hezkou příhodu, myslí Študle, že dokončili to a tak si řekli, že to musí oslavit, neměli víno, takže teda proto Zátopek doběhne pro to víno a táta za ním utíkal, jenomže ten Zátopek mu strašně utekl. A jak štěkali psi, tak on. Jo, ano, a jak štěkali psi, tak věděl, kde už je Zátopek a kde je ho. A to přátelství mezi Zátopkovými, protože do toho byla i Dana, tak trvalo vlastně celý život. No. Teď se točí film o Zátopkovi, on táta napsal pro děti fotografickou knížku se Zátopkem, vyprovování, vítěz maratonský, jak měl těch několik to, a teď se to točí. No, já myslím, že ho nespomenu, jak bývá zvykem, protože nikdo se mě neozval. Nakonec ty materiály mají takhle pohromadě, nevím. A neuvažoval jste o tatínkovi vy napsat životopisnou knihu? On si napsal vzpomínky. Ne, vy jako, že byste... Ne, já právě tím, že on si napsal sám ty vzpomínky. A které jsou hezký vo všech těch problematických i věcech, které mu existovaly v životě, tak jako... Bylo by to zajímavý samozřejmě, nebo někdo mě říkal, že jeho dopisy, ale já myslím, že si to napsal sám, že to je dobře. No. Takže. Já mám tady slide, kde se věnují vlastně filmovým scénářům, na kterých pracoval náš tatínek. To dobře, tam si pomínáš. Obrázek vlastně ze Zlína asi, že? Ne, ze Zlína to bylo za války ještě a je to zajímavý, protože je tam Zorka Janů, je tam táta, ta první je vlastně někdo jiný, a to nevím teďka, která herečka, ale Zorka Janů a Bárová a Benik, kritik a spisovatel. A tady je nahoře vzpomínají Noci královen, tak to byla strašně hezká inscenace na Slovensku.
dobře, taková herecká, co oni uměli dělat. Pařížská komuna v roce 70, ta byla zakázaná, ta se snad vůbec nevysílala, protože to pak přišlo, vlastně to bylo natočené po roce 68-69, takže to byl problém takového toho propojení národ a proti mocným. Zpívali jsme Arizonu, to byla nějaká pro mládež, poslední etapa, to byl cyklistický závod, který to napsali společně s Otou Pavlem, kdy spolu se zúčastnili závodu míru a potom napsali vlastně film. Tereza byla detektivka se spisovatelkou Sedlmajerovou. Synové hor je zajímavý, že to do dneška je dobrý film. Čeněk Duba to natočil, někdy to běží v televizi a to bylo... Adaptace tady ty knihy. Ano, ano. A to opravdu ten Čeněk Duba, ten pak byl ve Švýcarsku, ale natočil to velice dobře. Zajímavý je, že Hanče hrál tehdy Josef Beck a vůbec neuměl lyžovat. Celý to měl nadabovaný a udělaný tak, že vyrazil kupředu nebo dorazil k někam a neuměl stát na lyžích, takže toho učili, ale ten Vala ten uměl a toho opravdu trápili, že byla skutečná vichřice a v tom to natáčeli. To by nějaká ta autentičnost, která v tom je výborná, na Stříbrném zrcadle Jindra Kramperová, krasobruslařka naše, která současně ale hrála na klavír a rozhodovala se, co z toho jako má zvolit. Pak měla problém, že ji nechtěli povolit závodit, to byla ještě holčička, a že tomhle účinkovala, tak ji nechtěli povolit závodění, že si vydělala prachy, nebo byl s tím velký problém. Písnička Za groš bylo zajímavý, že v tom hrál Oldřich Nový, nějakého předáka dělnického, protože to potřeboval, aby si zlepšil kádrový profil. Takže Oldřich Nový, ano, dělal dělníka, ale se šátečkem pod krkem, měl daný jako do montérek a hrál to čepičkou tak jako hezky. No. A byly v tom nějaké písničky Paličo Buceru podle Tyla a to v tom hrála snad Lída Bárová, kde se seznámili vlastně. A ona mu pak pomáhala i získat tady místo, pak ale získal v rozhlase a ona pomáhala do skupiny filmové, ve které pracoval Vančura tehdy ještě. A no, Lucerna to je to samý, Křišu Potoka je to samý, že to byly vlastně klasické věci, které zpracoval. No, tak tohle jsou poslední asi. No, ale to bylo dobrý v televizi. Poslední koncert, to je, nemýlím-li se, Mysliveček. A dobře to hrál Procházka. To bylo dobrý Paleta lásky. Josef Mánes, Petr Kostka, tam hrála taky maminka. Nějakou tu hraběnku, který byl Josef Mánes a to byl slušný film, jo. No a Pěra, to jsme vás ano, už povídali. Což není moc dobrý seriál a teďka jsou tam problémy právě s Němcema, nějaký práva a že se to nedá ani opakovat, že něco v tom je takového zamotaného přes právo. Je to na, normálně na Uhoš to? Dá se na to kouknout? Mm-hmm. Že... to na internete volně. Jo, koukni na to. Ale nás to štvalo, protože to nebyl dobrý. No já, když jsem s Ladom o tom mluvila, tak on taky mluvil o tom, že tam byly prostě nějaké... Tak... Ale on byl výborný, on byl výborný, opravdu výborný jako herecky. No to, o tom jste už mluvila, že vlastně v tom hluku a v těch jednotlivých... A ty Čejkovice a tak tam existoval. Lékař Pavlík se jmenoval, který to je zajímavý, jak některý lidi dokážou stmelit celou vesnici, celou obec, dokážou tomu dát úplně jinýho ducha, založit divadlo, založit soubor, který hraje, kapelu, která hraje a dát ty lidi tak dohromady, že ty Čejkovice
žili a tu tvrz si udělali a velice kulturně a pak si ještě vymyslel, že udělal jakési sympozium pro knihovníky o tátovi k svému výročí, což dal výborný dohromady referáty na různých úryvky z díla. Gabriela Vránová recitovala, Tokoš z Brna recitoval básničky a Razim Kohák měl velkou studii o tátovi, tak tam přednesl. A to bylo strašně hezké a to bylo dělané ke svému výročí. Jo. A tohle jestli je z toho, a nebo to je ze školy, zase, že měl, jak má ty dětské knížky, táta, tak to psal s učitelem Lukešem od Českého dubu. A to byl člověk, který ho pak vyhodili, nesměl učit, protože současně věřil Boha a nechtěl se toho vzdát, takže ho vyhodili od školy, aby šel dělat nějakého dělníka. A pak s tátou psali tyhle knihy a on znal výborně ty problémy dětí a to se mě docela líbilo. A to je, myslím, z té školy nějaká výstavka. Myslím, že by stálo za vzpomenutí vlastně ta literaturu, trochu faktu, ten po zarostlém chodníku. Je, to seš hodná. Ano. No, protože po zarostlém chodníčku to vzal úplně z jiného konce. Najednou on, který potřeboval hrozně moc materiálu dát dohromady a pak z toho vytvářel, když to tady se setkal s lidmi, který Janáčka ještě znali. A to vlastně osvětlovalo Janáčka z takových několika stran a jak najít cestu k Janáčkovi pro to po zarostlém chodníčku. A to vyšlo znovu a to je dobře, že to vyšlo. Tak tohle to je vaše ulice. Ano, to je na Třebešíně, ano. A ale my jsme až ta no, vila. A protože já ne, jsem to nenašla, je jiná, to je jiná. To je protože jiná vila, nenašla, to je nenašla jsem fotografii vašeho domu, ale aspoň ulici jsem našla. To je ulice, tady je park a my jsme takhle. No takže kde je? Asi tady někde? Tady. Tady. Tady jako ve Vrchu. Ne, tady, takhle ven tu ulici, furt až sem. Aha, tady, tak tady někde, jo? Ne, na druhou stranu, tady. Takhle jako, pryč, tam pryč chodíte. Tady je. Tam už není žádný horáze. Tady je park a tu my jsme až na ten park. Ale tohle je, tohle koupil nějakej zastupitel Praze 10. Takže ona ta ulice takhle jako jde k vámi. Ano. No, a vy jste tam teda bydlela od kdy? Jako? My jsme tam od roku 76. Jsme se sestěhovali s rodičema, což bylo fajn, protože já mohla chodit do divadla a maminka hlídala kluky a já jsem pak zase hlídala je. Takže to bylo. A teď mi hlídáte zase kluky? Teď hlídám, ano, kluky a holčičku tam. Kdykoliv jí zavolám, tak mi řekne, hlídám. Říkám, ale no přijďte, hlídám. No jo, no, tak, ale ona už začala chodit, tak to už chodí všude. Takže už budeme chodit spolu. Jasně. No a jaký měl vztah teda táta tady k tomu místu, nebo k tady k téhle no, té části byl Praze? Byl roztomilej, protože my jsme byli na Lobkovicově náměstí Čapajeváku, kde se žilo. A pak maminka přišla na to, že by vlastně bylo dobře se sestěhovat. No, dokázala osmisměnu udělat, což bylo strašidelné, ale máma byla taková reálná, že to všechno dokázala, když si usmyslela. A tatínek třeba měl, tak on jezdil autem, takže to bylo dobrý, že to nebylo daleko na ten Lobkovičák, protože tam měl svoji trafiku, kam musel si jít pro noviny, tak tam zase dojel zpátky. Pak různý návštěv s tím autem se dokázal navracet do svých míst, no. Ale jinak jo, tak on zase byl rád, že tam měl kluky a tak jako jo. A po Moravě se mu nestýskalo? Tam jezdil. Jezdil, ano. Ale on byl Moravák, velice. On byl jako vždycky se k tomu hrdě hlásil, že je z Moravy a měl tam plno přátel. Jezdili jsme do toho Hluku na slavnosti. Jezdil do Uherského Hradiště setkání abiturientů. Tam dělali stařišiny, tak se to jmenovalo, že tam
se setkávali všechny ročníky jednou za čas. Mm. Takže oni se setkávali, ano, jich, už jich moc nebylo, ale jako ročník se stále setkávali. Tak tam jezdil, do Kroměříže jezdil. Jo, on. A i z Lidověla, ta je jedna písnička. Ty jsi výborná, Kamilo, ano. A on měl z kamaráda skladatele Smišovskýho, který psal dechovky, ale také Za tichou Moravu písničku. A jak táta pak vzpomínal, že se mu stalo jako mikuleckému, že se to pokládá za lidovou písničku Za tichou Moravu. Taková písnička. No tak ale co je jako většího pro autora, jako když se stane vlastně součást folkloru? No, národního. Tak tomu dělal dobře. No. A pak ta tvrz, že svým dílem postavil tvrz, no, to taky dobře. Takže ty Luhačovice o tom napsali knížku, přece ten kouzelník. No jo, no tak do Luhačovic, ano, on do Luhačovic jezdil vždycky v létě, měl to tam strašně rád a dokonce těm, co zakládali ty Luhačovice, tomu pánovi, tak o něm psali, napsal knížku. A dostal nyní lavičku. Veselý, lavičku má. Veselý a ta kalma, že jo. Zase využil v tom doktor Veselý, no, no, taky ano, všechny ty místa v Luhačovicí. Což děkuji. No a takhle bychom mohli pokračovat, což už je dost hodin, ať vás neotravujeme. Jo, to si skončila. No, tak akorát, že tam máte všechny své lidi, prostě teda, a že se k ním můžete, je to vlastně tady nedaleko, takže se tam můžete k ním často vracet, no. Máte i tam všechny. To jsou Olšany nebo Vinohradský? To je Vinohradský. A je to tak. Drahí přátelé, děkuji tady za nás všechny Aleně. A já děkuji tobě, že jsi to dala dohromady. Myslím si, že to bylo velmi milý večer, milý posun do určitého. Já děkuji, že jste do času, vzpomínali. Které vlastně jako už nejsou a jsem ráda, že jsem mohla teda s váma tady pobít. Pro příští rok, takhle, abych začala vlastně tak nějak jako vánočně. Přeji vám krásné svátky, všechno dobré, ať jste zdraví, ať jste spokojení, ať prostě se vám všechno vede. A když budete mít zase cestu do knihovny, tak máme tady ten každý třetí čtvrtek v měsíci takzvané diskusní čtvrtky společně pro desítku. A v lednu vás zvu na téma prázdné domy pražské. Aha. Takže je to o tom, jak po naší matičce v Praze můžete jít cestou, chodníkem a narazíte na krásné baráky, které jsou architektonicky velice cenné, ale hrozně strádají, protože nikdo se o ně nestará, jsou vybydlené a tak dále. A není to jenom jakoby v Praze, je to teda po celé republice, takže dávám vám takový tip, že když náhodou byste chtěli o téhle problematice něco vědět, tak existuje společnost, která se jmenuje Prázdné domy a oni spravují web. A tam je i mapa, kde ty jednotlivé prázdné domy po republice jsou. No a protože my se věnujeme hlavně teda ty desítce, Praze a desítce, tak se budeme věnovat teda pražským prázdným domům a desítkovým prázdným domům. Takže jste srdečně zváni 23. ledna. A ještě jednou všechno dobré do nového roku. Mějte se moc hezky, buďte zdraví, čtěte, bavte se, radujte se. Naschledanou, taky přejem. Děkujeme.